Joj se
mam, odel mam ja. Ja se od Mam teraz!
Yamantara, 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 Yamantara. Yeah.
Olé! Не боимся
Koupit penězi. To si cením na celý život, tuhle nevěstu. A budeš na ní hodnej? Budeš ji milovat? Tak jo. Tak já ti ji teda dám. Ale? Dejte si na zdraví. Tak na to vaše štěstí. Musíš trpit celý rok, když se budu tady.
Tanec.
vážení svatební hosté, vítám vás o zemní síni města Kamenice na Vrchově. Zároveň mi dovolte, abychom se vzájemně představili. Oddávající pan inženýr Ivan Fal, místo starosta města Kamenice na Vrchově, matrikář paní Šárka Kutin, hudba paní Eva Kutinová. A vám, pane oddávající, představuji snoubence, kteří se dnes dostavili, aby spolu předávě projevili vůli vstoupit do manželství. Ženich pan Ivan Torá, nevěsta slečna Žaneta Kutinová. Snoubenci prohlásili, že není překáže, které by jim bránily uzavřít manželství a okolnosti ohledně zdravotního stavu, majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství jsou jim známy. Dohodli se, že budou užívat společné příjmení Torá Torá. Svědky dnešního slavnostního aktu jsou pan Martin Ondřejka a slečna Nikola Kuliníková. Děkuji vám. Vážená slečna Věsto, vážený pane ženichu, vážení svatební hosté, vaše nejbližší a přátelé a vaše děti, Liliana a Laura, vás dopravili se do obřadní síně městského úřadu na Kamenický zámek, kam jste se dnes dostavili, aby spolu s vámi byli přítomni krásného a pro vás významného okamžiku vašeho života. Dnes si dáte vzájemně slib, který spojí vaše dosavadní společné cesty, cestu nadále společnou, ale již manželskou. Všichni vám to jistě přejí a já se tomuto přát také připojuji, aby váš společný život byl spokojený a šťastný. Jakožto odávající dnes přijmu od přítomných snoubenců Ivana a Žanety slib manželství. Vím, že již máte nemalé zkušenosti ze společného života ve dvou, později ve čtyřech, ale věřím, že i tento okamžik myslíte na vše, co vás může manželství čekat. Je to budou chvíle radosti a strasti na naplnění stavu dětek, do kterých vás kouky přítavě můžete vložit všechny dobré vlastnosti, které musí člověk měl mít. Přeji vám, aby vám se podařilo vychovat děti k lásce, toleranci, úctě ke všem lidem, abyste jim dokázali dodat pocit svobody i zodpovědnosti, aby vyrůstali ve zdraví, štěstí a krásné rodině. Vážení snoubenci, dnes si slibujete, že si zachováte lásku, úctu a věrnost, že toto druhého neopustíte a že společně ponesete všechny dobré i zlé po celý život. Manželství totiž nejde o to mít někoho, s kým můžete žít, ale už někoho bez něho žít nelze. Jsem také přesvědčen, že nebudete chápat manželství jako vztah z něho vyplývají závazky, ale jako vztah, který nabízí příležitosti k růstu, sebevyjádření a sebepoznání. Že je to opravdu posvátné spojení, cesta životem s člověkem, kterého milujete jako rovnocenného partnera a se kterým budete sdílet všechny povinnosti, nesnáze a i radosti. Nyní vám proto třeba připomínat, abyste byli k sobě jako do posud, vzájemně trpělivý a shovívavý, abyste si navzájem pomáhali ne starosti a těžkosti života. Vážení snoubenci, jistě myslíte tuto nádhernou chvíli i na ty, kteří vás vychovali a pod jejich ochrannou péčí, jste vyrůstali a dospívali. Vaším jménem mi dovolte jim poděkovat za veškerou péči a lásku, kterou vám po celou tu ne vždycky lehkou dobu a cestu dosavadním životem měl. Pro mě jako odávajícího je proto potěšení přijmout manželský slib od zde přítomných snoubenců Ivana a Žanety. Manželství se podle právního řádu České republiky uzavírá souhlasným prohlášením, že vstupujete do stavu manželského dobrovolně. Proto vám nyní prosím, abyste odpovědí na mou otázku projevili své rozhodnutí vstoupit do manželství. Thank you.
Táži se vás, pane ženichu, Ivane Toráku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou svešnou, s radnou dutou. Děkuji vám. Táží se i vás, svečno Ženeto Dunková, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Ivanem Torákem. Ano. Děkuji vám, protože jste splnili všechny podmínky, které vám ukládá právní řád České republiky pro vznik manželství. Prohlašuji slavnostně vaše manželství za právoplatně uzavřené. Ale dovolte mi, abych jako první vám popřál naší společné cestě, taky života, manželství, aby byla cesta úspěšná, že jste takhle rádi, že jste si ten vyhověli, pokud je třeba a si vám hodně zdraví pohody s vašim dětem stavu. Dovolte mi, abych připravil vaše zdraví. Jarek. Přeju vám hodně zdraví, pohody, asi taky. Já to také budu dát celkově, ty věci, které Thank you.
chápu. Gratuluju. Jo? Děkuji.
Pojďte to Rákovi, pojďte. A pojď, pojď. A znova.
tady to budeme. Pojďte. Jo. Dobrý den, dovolte mi, abych vás jménem celého našeho týmu přivítala tady u nás na Tichvaru a do společné cesty života bychom vám rádi popřáli mnoho zdraví, štěstí, lásky, vzájemné tolerance, porozumění a pochopení. Dáme si společně. Tak, dobrý víč. Tak a taky bychom vám chtěli popřát štěstí a k tomu vám trošku ruku můžeme. Tak, tady je štěstko. Tak, já jsem za spodu dolů, tak dáme to za spodu. Máme tě zdržovat? Dáme, nezdržujte se mě. Rozkopej to. Ne, počkej, ne, nechám to. Umřu od hladu. Do kapsy si hodej, no. Hele, do kapsy, do zádu, až si sedneš, aby si... Yeah.
mateřské voda se rodí kolené i mateřské voda se rodí kolené sušky tu vás zdraká mě Vidí, vnímají, poslední.
tady řek, tak nezlobte se, když se popletu, no? Musí to číst, protože už jsem starší člověk. Takže, vážení neomanžele a milí hosté, jakožto otec ženicha, mi dovolte pronést pár slov. Takže Ivane a Žaneto, přeji vám, abyste vždy zůstali pevně oddáni, nejen v dobrých dnech, ale i v těch špatných. Aby vám v životě vycházely věci tak, jak vy si přejete. A kdyby byl u vás slyšet křik, tak ať je to jen ten dětský. A proto vám přeji hodně štěstí, zdraví, lásky a vzájemného porozumění. A proto vás žádám všechny zde přítomné, aby pozvěli číše a mohli jsme přiťuknout na jejich spokojenou cestu životem. Na zdraví, novou manželů! Na zdraví! Není, ale není na to. Není, ale...
Na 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 na
Takže, Žanko. No. Hodně štěstí ti přejeme. Hodně zdraví. Ano. A i tvojím deckám. A tvému manželovi. Ano. A i vám to do života klape. Děkuji vám. Tak. Na zdraví. Hlavně to zdravíčko. Na zdraví. Jo, paní to Rákova, vlastně, ano. Už je to Rákova. Už je to Rákova, ano, ano. No tak to ne, tak to platíš ještě aspoň. Stačí, prosím, kamo. Žanko, dobrá, Žanko. Jsi paní to Rákova. Takhle si to dělal v Ráku. Ano. Tak, a trošku vody. Ano. No, a už možná jít. Myslím, že ještě na to půjdu. Děkuju. Dělej. A je to tam. Ona by chtěla nás opět, ale třeba ne. To ne, chodte se do rovna. Do dna, ano. Do dna, ano. Do dna, ano. Dobré. Jdeme. Jdeme. Marka, pijeme. Thank you.
Může si brát tu budeky.
jak jim opáče. Shall be given.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh, my God.
Oh, God.
Thank you.
Yeah.